Stop. Yeah, almost, man. Ты сами отлетел, да, беру пыль. Ай, так разве? Jak tě odfuklo? Bylo na to. OK. To bude mu prdel, ale prostě bojím ještě vyšší odjetať, ale když to tam budem jebať, tak když to tam je kamera, tak to bude to prdel. Vyzerá se pouza. Oh.